Neustálý pohyb je základním rysem našeho druhu. Od lovců, sběračů, kupců, objevitelů, cestovatelů se z člověka zručného, vzpřímeného, moudrého nakonec vyvinul člověk dneška. Homo sapiens mobilis. Čím víc nás je, tím komplikovanější a hustší je i dopravní systém, který naráží na své limity. Co se musí změnit, aby byla mobilita udržitelná? Automatův průvodce udržitelnou mobilitou. V tomto díle zjistíte, jak si stojí nejstarší a nejpřirozenější způsob dopravy – chůze. Ano, chůze je taky doprava, jen na to občas zapomínáme. Je navíc zdraví prospěšná a ekologičtější způsob přesunu z bodu A do bodu B už těžko najdete. Chůze je navíc skvěle kombinovatelná s ostatními druhy přepravy. MHD, kolem nebo sdílenými koloběžkami a skútry. V Praze patří mezi stálice a těší se tu velké oblibě. 26% cest tu lidé vykonají pěšky. Přispívá k tomu i fakt, že je naše hlavní město v porovnání s ostatními metropolemi relativně malé. Suburbanizace tu zatím nedosáhla takových rozměrů jako v USA, kde se chodcům bralo a bralo. Z některých předměstí se tam jinak než autem nebo MHD jednoduše nedostanete. V Čechách kromě suburbanizace naráží tento způsob dopravy na celou řadu dalších překážek, jako jsou zábradlí, tunely, nedostatek lávek, špatná prostupnost bloků domů, chybějící přechody v křižovatkách, podchody, nadchody, kruhové objezdy a teď si možná říkáte, proč? Jednoduše proto, že města byla v druhé polovině 20. století přednostně plánována pro auta, která tehdy většina lidí považovala za dopravní prostředek budoucnosti. Smutným mementem této doby je třeba pražská magistrála. Přitom dopravou těžce zasažené ulice přitahují mnohem méně podnikání. Těžko si to budete chtít dát oběd na zahrádce nebo se setkat s přáteli. Toho si už v 60. letech všiml dánský architekt Jan Gehl, který přišel jako jeden z prvních s myšlenkou města pro lidi. Tam, kde lidem dáme prostor ke sdružování, začne prosperovat i drobné podnikání a komunitní život. Například náměstí Republiky nebo oblast Dolního Václavského náměstí byly kdysi rušnými křižovatkami. Stačilo, aby zde spolu s úpravami vznikly pěší zóny a ze silnice se stala krásná náměstí či Korza. V poslední době se v Praze opět blýská na lepší časy. Na Karlově náměstí vznikly nové přechody a odpadá tak nutnost fárat do temných podchodů. Na Malostranské byly rozšířeny nástupní ostrůvky tramvaje tak, aby lidé konečně neměli strach, že přepadnou přes obrubník pod projíždějící auta. A na Smetanově nábřeží dokonce došlo k omezení průjezdu automobilů a vzniklo zde posezení na zahrádkách místních podniků. Do budoucna se počítá se sklidněním nábřeží až ke Karlovu mostu. Taková opatření lze podpořit myšlenkou takzvaného Walkable City, s níž pracuje například urbanista Jeff Speck, který je autorem stejnojmenné knihy. Jako příklad uvádí americké město Portland v Oregonu, které po změnách ve prospěch pěších dokázalo přilákat spoustu nových obyvatel. Ti ušetří v průměru 11 minut času denně tím, že chodí pěšky nebo jezdí na kole. Navíc peníze, které by jinak vynaložili na cestu autem a které z 85% končí mimo lokální ekonomiku, utrácí ve svém okolí, ve své čtvrti, ve své oblíbené kavárně nebo knihkupectví. Chůze má extrémně pozitivní vliv na lidské zdraví. Zamezuje obezitě, posiluje kardiovaskulární systém a působí i na lidskou psychiku. V 70. letech trpěl v USA obezitou 1 člověk z 10. Nyní je to 1 ze 4. 1/3 dětí, která se narodila po roce 2000, bude trpět cukrovkou. Poprvé v moderní historii je tu celá jedna generace, která má menší naději na dožití než její rodiče. A na vině je mimo jiné právě design měst, ve kterých je snazší jezdit autem, než k dopravě využívat svou vlastní energii. Šetří peníze a vrací je do lokální ekonomiky. Je tělu i duši prospěšná a hlavně nesmrdí. Chůze by se měla stát prioritou při budování nové infrastruktury ve městech. Tečka. Podívejte se na další videa, ve kterých se dozvíte více o ostatních způsobech přepravy a jejich udržitelnosti.